Na tomto okně bychom vám rádi ukázali, jak je lze správně seřídit a které části okenního kování je potřeba pravidelně mazat. Okno je vybaveno otvíravě sklopným okenním kováním Mako Multitrend. Pokud nevíme, kde nám okno drhne, můžeme si pomoci s měřením přesahů okenního křídla na rámu. Na zavřeném okně, co nejblíže k okrajům křídla, vyznačíme rysky na rámu. Vzdálenost vyznačených rysek od vnitřního okraje rámu by měla být všude stejná. Doporučujeme také zkontrolovat správnou polohu čepu v horním ložisku. Pro seřízení okna budeme potřebovat následující nástroje. Před výškovým i stranovým seřízením je potřeba polohovací pojistku posunout do nejvyšší možné polohy. Toto nastavení provedeme klíčem TX15. Pokud je okno svěšeno a křídlo drhne v celé spodní vodorovné části okna, je potřeba pomocí imbusu 4 mm okno nadzvednout. Skrze krytku na spodním závěsu prostrčíme imbus, kterým otáčíme ve směru hodinových ručiček a okno nadzvedáváme nahoru. Pokud drhne křídlo v celé horní vodorovné části okna, imbusem otáčíme v opačném směru a okno tím spouštíme dolů. Pokud křídlo drhne na bocích, to znamená na svislých stranách, je potřeba pomocí imbusu 4 mm provést stranové seřízení na spodním závěsu. Imbusem otáčíme polohovacím šroubem po směru hodinových ručiček a spodní ložisko tím přibližujeme ke zdi. Nebo imbusem otáčíme proti směru hodinových ručiček a toto ložisko posunujeme dále ode zdi. Pokud křídlo drhne v horní svislé části křídla nad klikou nebo pouze částečně ve vodorovné části pod klikou, je potřeba pomocí imbusu 4 mm provést nastavení na nůžkách. Při otáčení imbusu ve směru hodinových ručiček se okno přibližuje ke zdi, při otáčení v opačném směru se vzdaluje od zdi. Na výškově i stranově seřízeném okně je potřeba nastavit polohovací pojistku tak, aby při zavírání okna a jejím dosednutí na protikus umístěný na okenním křídle tato pojistka okno lehce nadzvedla. Při zavřeném okně je polohovací pojistka ve svislé poloze a takto drží křídlo, aby nedocházelo k jeho svěšování na straně kliky. Výškové seřízení polohovací pojistky se provádí klíčem TX15. Po stranovém seřízení se nám může stát, že po zavření okna nelze otočit okenní klikou. Je to způsobeno tím, že polohovací pojistka je příliš vzdálená od protikusu na rámu, vůbec na něj nedosedá a je tedy vyřazená z provozu. Toto odstraníme posunutím celého křídla směrem k protikusu, tedy seřízením na spodním ložisku, kdy křídlo posunujeme dále od zdi. Ve spodní části bezpečnostního IS čepu je umístěn plíšek kruhového tvaru, avšak v jedné části se seřízlou rovnou plochou. Tato rovná plocha je z výroby nastavena kolmo ke kování. Pro seřízení přítlaku použijeme klíč TX15. Při otočení této rovné plochy směrem k naléhávce, tedy směřuje do interiéru, snížíme přítlak. Otočením IS čepu tak, aby tato rovná plocha byla pryč od naléhávky, tedy směřuje do exteriéru, zvýšíme přítlak. V případě, že je okno vybaveno standardními čepy, provedeme seřízení přítlaku na tomto čepu klíčem číslo 10. Pokud je ovál čepu svisle, potom přítlak je menší, pokud je vodorovně, přítlak je silnější. Na nůžkách se řídíme přítlak imbusem 4 mm.
Otáčením tímto imbusem v jednom směru zvyšujeme přítlak, otáčením v opačném směru snižujeme přítlak. Na spodním ložisku se řídíme přítlak klíčem TX15, otáčením tímto imbusem v jednom směru zvyšujeme přítlak, otáčením v opačném směru snižujeme přítlak. Kování lze čistit jen měkkým hadrem za použití pH neutrálních a jemně naředěných čistících prostředků. Nepoužívat agresivní čistící prostředky, které mohou poškodit povrchovou úpravu kování. Jednou ročně doporučujeme promazat tyto části kování mazacím tukem nebo technickou vazelinou. V žádném případě nepoužívejte silikonové spreje, které působí jen krátkodobě a naopak vyplaví dříve použité mazací tuky.